Tak dobře nás napadali. Myslím si, že nám nejezdily nohy tak z začátku tak, jak bychom chtěli. Nebo nebyli jsme úplně v tom zápase, připomínalo mi to trošku Plzeň. Pak jsme zabrali posledních 5 minut v té druhé třetině. Tam jsme dali kontaktní gól a pak si myslím, že ta třetí třetina už byla dobrá z naší strany. Hráli jsme dobře, k ničemu jsme nepustili. Celkově oni měli, myslím, že jenom 16 střel, takže dozadu to bylo dobrý, když jsme udělali nějaké chyby, ale musíme mít lepší ty nástupy do těch třetin. Jenom jsme si řekli, že musíme přidat a vlastně navázat na těch posledních 5 minut, tam jsme hráli dobře, zasloužili jsme si tam toho góla dát a jsem rád, že se nám to povedlo. Někomu se to třeba nepoštěstí za tu kariéru a je to hezký, jsem rád, že to tam napadalo a že jsem pomohl hlavně k týmu k vítězství. Ne, tak já nejsem žádný ovečky nebo pastrňák, ale mám to rád, mám rád střílet a snažím se o to, když tam je šance, tak vystřelím a dneska to tam dvakrát propadlo. Nějakou tisícovku to tam bude stát, samozřejmě snažím se to tam uhádat v kabině, co to jde, aby to bylo co nejméně. Bylo to o jeden gól do té třetí třetiny a věřili jsme si, pozbuzovali jsme se v kabině a pak jsme dali rychlý góly tam a oni už de facto skoro nic neměli a už nám ani, když to řeknu, tak ani moc jakoby tam nestíhali, nedávali jsme jim prostor a hráli jsme dobře v útočném pásmu a ty góly jsme si zasloužili. Tak fanoušci jsou výborní, jsme rádi, že chodí v takovém počtu, pomáhají nám a tady, když jsme srovnávali nebo na to 3-2 tlačí nás dopředu a to my potřebujeme, takže jsme rádi a doufám, že budou chodit dál a za chvíli už se blíží playoff a tam je určitě budeme potřebovat. My teďka jdeme do Vítkovic, myslíme na Vítkovice, na to se budeme soustředit a pak až budeme myslet na Pardubice. Samozřejmě může nám to pomoct se posunout ještě tou tabulkou víc, ale pro nás je priorita to, aby jsme odváděli dobrý výkony, aby jsme se naladili na to playoff tím správným směrem, jak potřebujeme a jestli se nám povede druhý místo, nebo jestli půjdeme z třetího, ze čtvrtého, to už je jedno, ale chceme hrát dobře, aby jsme si to přenesli do playoff.